Hovězí vepřů na pečení. Velice pěkný, pane. Jasně, jsou to pěkný. S krabičkama. Více z jedna, když se prodáváte. To může být. To je všechno, děkuji. Děkujeme. Vášek dáme tady? Ne, ne, kolik ho chcete tam? Já si to stopnu na tým. A dvě nožky je farmácké kova. Můj brácha. My jsme z Lískoty.